Vítejte u pořadu Hledá se lídr, kde už jak název napovídá, budeme hledat lídra. 6 odvážných soutěžících se vypadne nejen s nelehkými úkoly, ale i s nekompromisní a genderově vyváženou porotou. Ve složení Karel Strachota, Jindři Šídlo, Sylvie Lodr a Veronika Sedláčková. S komentářem Kovyho a Janka. Jak využít dosud nevyužívané místo? Budou muset zvládnout komunikaci s místními i sami mezi sebou. Vedení týmu. Zodpovědnost. Člověk, co spojuje. Silný člověk a jde za ním dav. Zodpovědnost. Vůdce. Obec Dolní Studénky. Já opět, Kovy, jsem si dal tu práci, že jsem našel, kde to je, prosím tě. Janku, koukám, no. Kdybys nevěděl, je to hnedka nad Brníčkem. Nad Brníčkem? Tak pojďme do Dolních Studének. Máme školu, která je zrekonstruovaná, máme tady hřiště sportovní, nicméně máme tady obrovskou zahradu, která je už taková velmi letitá, stromy jsou letité a vůbec i ty atrakce jsou letité. To je jediné dětské hřiště, které i před rekonstrukcí má 3 michelinské hvězdy. A uvažujeme o tom, že tady vybudujeme něco nového, no a to něco nového je teďka na vás, abyste vymysleli, jak by se ta zahrada dala využít. To by mohli promítat nějaké večerní kino. No vidíš, to spojí to s univerzitou třetího věku. Ale ty od nějaké večerní kino, že bys to promítal tu zeď, tak to je bílé skoro. Ne, fakt, že jako na to léto by to šlo využít. Vlastně, kterou, to jako za... Podívej na to, tu no tam přesně chci. Přesně to myslím. To je ta místní kultura. Přesně tohle tu dáme i na to hřiště. Ambice být úspěšný. Já jsem od mladá jsem byl v podstatě hodně introvert. A to mi přetrvalo asi až do 15 let. A pak jsem absolvoval pár soutěží a to mi dost změnilo pohled na svět, takže od té doby jsem začal být trochu víc angažovaný, měl jsem trochu větší cíle, protože mi jako to, že jsem jako zvládl v podstatě být z tomu újezdu a dělat prase v bahně a já nevím co všechno, tak jsem si řekl, kurňa, proč bych nemohl zvládnout ještě něco víc, že? Myslím si, že jako ve chvíli, kdy je člověk lídr, tak jako pokud chce být lídr jenom protože chce být lídr, tak si nemyslím, že to je dobře. Myslím si, že ta myšlenka, ta idea by měla být hlavní. Chtěli bychom se ptat, co tady na té zahradě byste chtěli mít třeba. Nebojte se nám to říct, protože my to budeme se snažit vám jakoby ty přání splnit. Takže cokoliv. No, když se kouknu na věkové rozložení této třídy, tak dovedu si tipnout, že nejvíc by tam chtěli mít tebe a nějaký YouTubeový festival. Motokáry. Skluzavku. Golfový hřiště. Kolotoč. Naježdění cestičky. Prolézačky. A ještě něco? Ještě ne, už nic? Jako, co bys tam zakomponoval? Úplně, jako cokoliv, co byste tam dal? Výčep. Tak, správně. Chtějí tady motokáry, výčep, prolézačky, cestičky, lanovku, skluzavku, parkoviště, branky, koloběžky, bludiště, zahradní domečky, parkour tady chtějí, bazének, židličky. Výčep, vole, heliport. Výčep. No. Je toho dost. Se líbí, jak ten výčep zařadili vlastně na druhý místo, takže předpokládám, že ve finálním projektu tam fakt bude výčep. To se mi líbí, to. Blbý je, že až se Evropská unie dozví, že jsme dětem na zahradu školního hřiště posadili výčep, tak nás podle mě jako vyautujou z Evropské unie a nebude potřeba žádný Czechsit. Tereza s Jakubem, který se vypravili do obce Libina. Pane starosto, slyšíme se? Jakou máte záludnou otázku na naše soutěžící? Co to je za budovu? Čemu ta budova sloužila? Jestli jste to poznali. Ten nápis už tady není. Když jsem chodil do školy, jak jsem chodil taky na Ledňáčka, takový známý film to byl. Kino. Je to, že kino, jo? Ano, ano. Tady to moc neudržujete, pane starosto. Jak jsem vám říkal, tady ten prostor čeká na využití. Jasně. Jo, 30 korun, tak kežby. Být nejmladší je trochu zvláštní, ale nepřipadám si v nějaké nevýhodě nebo tak. Mým největším koníčkem je politika. Ví to hodně lidí, co mě zná a nevím, o politiku se zajímám hodně, no. Pro mě je lídr ten, který dokáže, za kterým jdou lidi, který dokáže lidi nějak natchnout, nějak je spojit. Když použiju nějakou sportovní tematiku, tak je to prostě ten člověk, který, když se třeba tomu týmu nedaří, tak je dokáže nějak zvednout, nějaké stmelit, nějaké nabudit. Tak
dámy, máme dotazy na vás. Můžete sem na chvilku, prosím. Ne, tady nikdy nechodím, že by tam bylo hezký nějaký muzeum, No nejlepší, kdyby to bylo kino, jak když si. Mně je klub pro mladý, tak nevím, jestli... Možná šlo, no. Jo? Bych klidně bral. Bral byste, no vidíte. Až s váma už je klidně na rande. S se mnou na rande. Já teď jo. Dobře, tak se. Tak co byste udělali s kinem tady? Trampolíny, akvapark, kino, dinopark, kino. Neříkám, že se dneska to stávalo nějak extrémně často, prakticky se to nestalo, ale já jsem navrhnul nějaký bod, Terka navrhla nějaký bod a my jsme museli najít to něco mezi takhle. No. Takže prostě to shodování trvalo, chvíli trvalo pak. No. Ale pak jsme vždycky se na něčem, udělali jsme nějaký kompromis. Každý má svůj názor a za ním si stojí a dělat občas kompromis, to bych řekla, že je taková nejhorší věc. No, asi mě nejvíc zarazilo, že na tenhle projekt je 10 milionů korun. To 10 milionů, mě to připomíná milionáře trošku. Myslím, že Vladimír Čech by zvedl obočí. Tak se podíváme se, co dělá obočí Sylvie Loder na částku 10 milionů a projekt Terezy a Jakuba. Třeba v Liberci v takým tom kině Varšava, kde lidi sedějí normálně na udupané hlídě, na takových rozkládnách. Je to taky teda samozřejmě punk, úplně šílený, ale jako má to jistý kouzlo, lidi tam prostě jako chodí, plus když jdete do nějaké hipsterské kavárny tady v Praze, tak to jsou téměř jako neobydlený sklad, kde lidi sedějí, že, na nějakých židličkách. Jinými slovy, je fakt nutný, aby to stalo 10 milionů? Pohlíželi jsme to taky těletním způsobem a hrozně jsme se museli krotit v tomhle, protože přesně chodíme do kina v Praze, nebo já sám miluju chodit do artových kin. Ale ta Libina na tom upřímně takhle není. Jako v Libině lidi nemají zájem o to přesně si sednout jako v bio oku do rozpadajícího se kabrioletu. Opouštíme hipsterské kino z kabriolety a vyrážíme do obce, mám ji tady napsanou, do Mladého Smolivce. Kde je Mladý Smolivec? To mám tady taky. Mladý Smolivec, to je kousek od Lnáře, stále nevíš? To je mezi Blatnou a Nepomukem. A tam už nás čeká Zdislava a Marek. Připravili jsme vám krásný úkol a to, abyste nám z naší bývalé radošické školy připravili projekt na nějaké zařízení, kde by mohly být umístěny byty pro seniory. Tím, jak budou na vlastní metr, vlastně ani nemáme žádnou šanci nad ním moc rozhodovat. No. A to je to, co by se nám jako líbilo. A za kolik by se to dalo odkoupit? Já si myslím, že poslední nabídka byla kolem 400 tisíc. Jinak obec tuto budovu prodala před 20 lety asi Lesům České republiky, nebo před 30 lety ji prodala za 200 tisíc. No. Já si myslím, že jsem optimistická a umím se za sebe udělat srandu. Dřív než na ty mý chyby přijdou ostatní, taky mi radši hned řeknu. Pak si myslím, že jsem docela cílevědomá a když se pro něco zapálím, tak si myslím, že mi to fakt vydrží. Momentálně ještě obchodně zastupuju fotokoutek a jednoho kameramana, plus ještě dělám sales managera v projektu Society. Je to škoda, když to vidíte, jak to chátrá. A myslím si, že i ty byty kolem je i zahrada, že jo. Lidi, kteří si nemohou vlastně už starat o svou domácnost, takže by to tam měli jednodušší. Tak... Já nevím. Spousta v těch okolních obcích těch seniorů vlastně bydlí prostě v chalupách třeba sami. Že? Mm-hmm. Takže určitě, když by vlastně tam bylo něco jako pečovatelský dům nebo vlastně. Něco, takže určitě by to pomohlo. Počkej. Jo, můžeš. Ty se podívej. A myslím si, že když skloubíme problematiku toho, že ve městě máme starnoucí obyvatelstvo a máme tady tento nádherný, leč trošku schátralý objekt, můžeme tento objekt nádherně zrekonstruovat a udělat z něj komunitní dům pro seniory. A to hřiště? V prostorách, které vidíte, se bude nacházet nové dětské hřiště. Děti budou potkávat seniory, seniori budou potkávat děti. Zde se nacházíme ve druhém patře, kde jsou bývalé třídy. V prvním. V prvním? Jo, tam to bylo přízemí. Máte movie maker, že bychom to ještě tak vystřihli? Já tohle z toho vystřihnu.
nejslavnější věta Stevena Spielberga. Máte movie maker, že bychom to když tak vystřihli. Citát slavného stárnoucího seniora. Podle mě cenově se nám to v Lidrovi pořád šplhá výš. Jde to trošku výš a výš. Karel Strachota stále zachovává úsměv na tváři. Muž tisíce košil a jednoho úsměvu. Chci říct, že tuhle košile jsem ještě neviděl. Jak se vám spolupracovalo, byly nějaký momenty, kdy Zdislava říkala, že vás, že máte plný zuby a obrázně, no, měli jste tam nějaký takovýhle kritický momenty? Určitě ne, já si myslím, že jsme se spíš velice dobře doplňovali, protože já studuju střední průmyslovou školu, tak jsem spíš technicky založený typ a Zdislava pracuje v Lidových novinách, takže na ty průzkumy s těmi lidmi byla naprosto ideální, protože má velice dobré otázky a jakoukoliv informaci si dokáže velice dobře obzdrojovat, zatímco já jsem tady připravil tu prezentaci. Jo, to byl záměr, že jste se rozdělili, abyste šla jakoby do terénu, abyste seděl u počítače. My jsme byli v časovém presu. Tak vy byste taky měl být v tom terénu, že jo? To nebudete moc sedět jenom u počítače, jaký budete muset s těma lidma mluvit? Já jsem obstaral mluvení s paní starostkou, odhadování těch rozpočtových cen, dokonce jsem mluvil dané projekční kanceláře, kolik odhadují celkový ten rozpočet toho projektu, díky tomu se potom mohli stanovit ten rozpočet na těch 12,5 milionů korun. Soutěžící nakonec představili své projekty místním zastupitelům. Což jsou ti lidé, kteří nakonec rozhodnou, jestli na ten projekt peníze dají nebo ne. Ale pro nás je teď zásadní, koho pošle dál naše porota. Pokud vypadne jedno děvče, tak máme 4 chlapce ve finále, nebo v dalším kole. Ještě a jedno stále to poznám. Jednu, co? Ještě stále to poznám. Co poznáš? Co? Chlapce a děvče. Ne, já prostě nejsem žádná genderová policie, bych jenom tady chtěla zmínit. A zejména je to prostě tak, že ty kluci, tyhle ti, co postupují, jsou prostě jako skvělí. Takže postupuje Marek, Viktor, Matěj, Zdislava a Jakub. U Terezy, jakkoliv je skvělá, je trošku cítit, že je výrazně mladší než ostatní soutěžící, ale ráda bych ještě zdůraznila, že má vlastně velký potenciál a že jim dáme velkou budoucnost. V příštím díle uvidíte tajné úkoly, neznámé místo a 5 unesených soutěžících. Tak příště u Hledá se lídr se těšíme. Ahoj!